to, co tady předvedl pan ministr, a není to nic osobního, tak to je teda neskutečná drzost, protože... Ne, není třeba se smát, je možná potřeba plakat, protože nevím, jestli z vás vůbec někdo stihl přečíst tento tisk. Má tuším nějakých 1300 stránek, což, jak uznáte, je docela velký počet, je to velké číslo. Takže 1300 stránek jsem se přiznám nepřečetl ani já. Druhá věc je, že těchto 1300 stránek bylo doručeno na půdu sněmovny před nějakými 10 dny, což je podle mě další drzost. Ta další drzost, nebo ta třetí drzost, pan ministr těchto 1300 stránek, tento tisk, který mění nějakých 70 zákonů, jak sám řekl, ať jde spíše o technickou normu, v podstatě uvedl dvěmi nebo třemi věty. Tak mi to přijde jako neskutečná drzost. Já si myslím, že opakuju, že jde o nebetyčnou drzost. Pan ministr Blažek, prosím, pane ministře. Tak, vážený pane poslanče, slovo drzí neslyším poprvé v životě. Když jsem byl ve čtvrté třídě, tak mě třídní učitel řekl následující větu, takže pouze navazujete na tuto větu, mě řekl, podívej se, Blažku, můžeš být blbý nebo drzý, obojí dohromady nelze. Takže dokud říkáte, že jsem drzý a nejsem blbý, tak jsem na to ještě pořád lépe, než jsem na tom byl v nějakých 10 letech. A vracím se k tomu, být drzý mě nevadí. Kdybyste řekli ještě blbý, tak to by mě mrzelo. Děkuju. Tak já děkuji panu ministrovi za reakci. Má naprostou pravdu, vy často mě říkali ve škole, že jsem drzý a je opravdu lepší být drzý než blbý. Nicméně já jsem neřekl, že jste drzý, já jsem řekl, že je to drzost, což je trošku rozdíl. Já velmi stručně musím teda zareagovat na opakované vystoupení pana kolegy Chvojky, hož si vážím, leč nemyslím si, že bych zde měl vystupovat na obranu pana ministra, protože ten je, jak jsme slyšeli, dostatečně drzý na to, aby se obhájil sám. Prostě je to drzost posílat takovýhle tisk. Děkuji. Pan zpravodaj Polčák. Děkuji, pane místopředsedo. Já teda budu znovu krátký, ale tedy v tomto případě už to, co jsem si chtěl nechat na soukromý rozhovor s panem kolegou Chvojkou, tedy budu ventilovat. Takže možná by bylo vhodné si teda, pokud už něco kritizuju a označuji jako drzost, bych se s tím nejprve seznámil a následně bych potom z toho vyhodnotil nějaké důsledky. Vážený pane předsedající, dámy a pánové, když jsem poslouchal pana doktora Chvojku, pana doktora Blažka, pana doktora Polčáka, pana doktora Staňka, tak chápu, proč v nebi nejsou žádní právníci. Děkuji.